Václav je můj dlouholetý kolega a blízký kamarád. My jsme už do toho šli s tím, že jsme se těšili na to, že spolu budeme trávit čas. Máme za sebou strašně dvojic v různých představeních. Tak jsem věděl, že se budu muset ještě nějak víc otevřít v učení. Věděl jsem, že na té herecké bázi, na které jsem s ní fungoval v jiných rolích, takže to nebude stačit tady. Zjistili jsme, že úplně nejlepší způsob pro nás té spolupráce byl, že jsme seděli u Davida v kanceláři a my jsme s Vaškem improvizovali na základě toho, co jsme věděli o životě Emila a Dany a o nějakých konkrétních situacích. My jsme kecali o tom, co by tam mělo být s Martou, jak bychom si to představovali, co nám tam chybí. On to nasával, napsal něco během toho. Fakt to tam většinou jako z nás vlastně dál. Jako nějak se to celý sedlo, otevřelo. A já jsem se na to strašně těšil, na to natáčení. Tam nebyla žádná nervozita.